dokonáno jest. Těchto závažných slov si na božího se lidstvo chopilo a vyhlásilo je za ukončení jeho vykupitelského díla, za korunu smírné oběti, kterou Bůh nabídl pozemským lidem za všechny jejich viny. Rozechvíjení díkem nechávají na sebe věřící křesťané působit zvuk těchto slov a s hlubokým vydechnutím se oddávají pocitu příjemného bezpečí. A přece není tento pocit ničím podložen, protože pochází jen z plané představy. V každé lidské duši přitom zůstává více či méně skryta úzkostná otázka. Jak mohl Bůh podstoupit tak velkou oběť? Což má pro něj lidstvo takovou cenu? A tato tísnivá otázka je oprávněná, neboť vyvěrá z citu a má být výstrahou. Duch se proti tomu vzpírá a chce promluvit prostřednictvím citu. Jeho napomínání se proto nedá umlčet prázdnými slovy o tom, že Bůh je přece láska a že boží láska zůstane člověku provždy nepochopitelná. Takovými slovy se člověk snaží vyplnit mezery tam, kde mu chybí vědění. Avšak čas prázdných slovních obratů již minul. Teď se musí duch probudit. Musí, neboť nemá jinou volbu. Kdo se spokojuje s prázdnými výmluvami ve věcech, na nichž závisí spása lidí, projevuje duchovní lenost v nejdůležitějších otázkách tohoto stvoření. Ukazuje se jako lhostejný a líný vůči božím zákonům, které přece ve stvoření spočívají. Dokonáno jest. To byl poslední Ježíšův vzdech, když končilo jeho pozemské bytí a tím i utrpení způsobené lidmi. Netrpěl za lidi, jak si to lidé ještě dnes snaží v neomluvitelné domýšlivosti namlouvat, nýbrž trpěl od lidí. Byl to výkřik úlevy, že utrpení končí, dotvrzení, jak těžké bylo to, co již vytrpěl nechtěl žalovat, protože Ježíš jako stělesnění lásky by nikdy nežaloval. Boží zákony však působí neochvějně a neodvratně všude, tedy i zde. A právě zde dvojná těžce, protože toto veliké utrpení v němž nebylo zášti, dopadá podle zákona desateronásobně na jeho původce. Člověk nesmí zapomínat, že Bůh ve své nedotknutelné dokonalosti je také spravedlnost sama. Kdo o tom pochybuje, rouhá se Bohu, posmívá se jeho dokonalosti. Bůh je od věčnosti do věčnosti živý a neoblomný zákon. Jak se tedy může člověk opovážit to spochybnit přáním, aby Bůh přijal odpikání od někoho, kdo se sám neobtížil vinou kdo sám není pachatelem. Něco takového není možné ani pozemsky, tím méně v božském. Kdo z vás, lidé, by považoval za možné, že by pozemský soudce dal naprosto vědomně popravit na místo vraha zcela nevinného člověka a skutečného vraha bez trestu propustil? Ani jeden z vás by něco tak nesmyslného nepovažoval za správné. O Bohu si však něco takového necháte lidmi namluvit, aniž se tomu být jen vnitru vzepřete. Přijímáte to dokonce s povděkem a snažíte se umlčet hlas, který se ve vás ozývá a vybízí vás, abyste o tom přemýšleli. Pravím vám, působení živého zákona Božího nedbá na pochybené názory jež se zde snažíte zastávat i proti svému vlastnímu přesvědčení. Ono na vás těžce dopadne a přinese vám současně i následky vašeho rouhavého a pochybeného myšlení. Probuďte se, aby pro vás nebylo příliš pozdě. Vymaňte se z uspávajících názorů, které nikdy nebudete moci uvést v soulad s božskou spravedlností. Jinak se vám může stát, že vaše líné mrákoty přejdou ve smrtelný spánek, po němž musí následovat duchovní smrt. Dosud jste si mysleli, že božské má mlčky snášet výsměch a pronásledování, ponechat je bez trestu, zatímco vy, pozemští lidé, si pro sebe činíte nárok na skutečnou spravedlnost. Velikost Boží má podle vás spočívat v tom, že Bůh smí za vás trpět a ještě vám nabízet dobro za všechno zlé, čeho se na něm dopustíte. Něco takového nazýváte božským, protože to podle vašich názorů může dokázat jen Bůh. Tím tedy říkáte, že člověk je spravedlivější než Bůh. Na Bohu chcete uznávat jen všechno nemožné ale jen tam, kde to slouží ku prospěchu vám samým. Nikdy jinak. Když však vám hrozí, že se něco obrátí proti vám, hned voláte po spravedlivém Bohu. Sami přece musíte uznat, jak dětinský je takový jednostranný názor. Musíte zčervenat hambou, jakmile se někdy jen pokusíte o tom vážně přemýšlet. Vždyť takovou schovývavostí podle vašich představ by Bůh jen pěstoval a posiloval podlost a nízkost. Vy pošetilí, přijměte přece pravdu. Bůh působí na tvory, tedy i na vás, ve svém stvoření výhradně jen prostřednictvím neochvějných zákonů, které jsou v něm již od počátku pevně zakotveny. Jsou neoblomné nedotknutelné a účinkují vždy s neomylnou jistotou. Jejich působení je nezadržitelné a rozdrtí všechno, co se jim snaží stavět do cesty, místo aby se vědomně vřadilo do jejich záchvěvů. Vědění je však pokora. Vždyť kdo má pravé vědění, nemůže nikdy opomenout pokoru. Jsou takřka jedno a totéž s pravým věděním přichází jako samozřejmost současně i pokora. Kde není pokora, tam není ani pravé vědění. Pokora však znamená svobodu. Jen v pokoře spočívá opravdová svoboda každého lidského ducha. To přijměte ještě k doprovodu. Nikdy již nezapomeňte, že Boží lásku nelze oddělit od spravedlnosti. Jako je Bůh láska, tak je i živoucí spravedlnost. Vždyť Bůh je přece zákon. Přijměte konečně tuto skutečnost a učíte ji provždy základem svého myšlení. Pak se nikdy neodchýlíte z pravé cesty, vedoucí k přesvědčení o velikosti Boží. Poznáte ji jak na svém okolí, tak při pozorování každodenního života. Buďte proto duchovně bdělí.